tak jsem viděl, jak tě obklopily ty hyeny. A tak strašně moc mě to naštvalo. Vím, že bych neměl používat dřev ve vzteku, ale udělal jsem to. A pak... Já vím, Kajone. Byla jsem tam. Takže se tě musím zeptat, jestli mi to odpustíš. Odpustit? Ale já ti nemám co odpouštět. Zachraňoval jsi mi život. Ale dřev způsobil zemětřesení a ty ses propadla. A ty jsi mi pomohl ven. To jo, ale když jsem tě tam viděl, od té chvíle se bojím svůj dřev použít. Kajone, dřev je součástí tebe. Musíš ho používat. Ale jak mám vědět, že ho nepoužiju ve vzteku a někomu neublížím? Protože už tě znám a věřím ti. Kajone, Maku dělá potíže! Maku?